Přátelé, je to jak další Vánoce, ale je to konečně tady. Dostali jsme Gotik 1 remake, ukázku gameplay a na to jsem se těšil na celý rok. Krom toho taky na Titan Quest 2, ale k tomu si pojíme za chvilku. Vítejte u dnešních Vic News, nebo těchto týdenních spíš. Pojďme se rovnou podívat na ten trailer, na Gotika. Já do toho budu trošku kecat, protože pokud jste to neviděli, máte když tak odkaz v popisku videjka. Vypadá to za mě velice v pořádku. Celkově ta atmosféra, barevná paleta, všechny tyhle ty prvky na mě dejchají gotikem. Když jsem pomalej, měl jsem gotika v takový té troj kde bylo několik CDček. Brutálně se mi to sekalo na kompu, údajně to prý tenkrát ani nebylo moc dobře optimalizovaný, ale já jsem si to stejně užíval. Co vy, zahrali jste si taky gotika až do konce? Každopádně, abyste, abych vás dostal do obrazu, pokud jste třeba někdo nehrál gotik, tak se jedná vlastně o klasický RPGčko. Tady na pozadí nám týpek vypráví o příběhu, o králi, který vedl válku a proto, aby vyhrál, tak nutil prostě své poddaní, aby pracovali v dolech. Dokonce se uchýlil k takové situaci, že povolal čaroděje, aby ty doly celý zakrali kopulí, aby ty otroci, který tam makali, nemohli vlastně jít nikam jinam a byli nucený tam makat. To se ale trošku zvrtlo a ta magická baréra se vytvořila kolem celé oblasti, kde se vytvořily tři kempy, které proti sobě vlastně bojovali. No, a to je vlastně ten základní příběh toho Gotiku. Hráč se tam prostě dostane, musí si vybrat, do jaké té frakce bude samozřejmě nějakým způsobem kontributovat, bude odkrývat postupně ten příběh. A tohle z vypadá, že aspoň. To je chle, ukázek velice jako super převedeně. Vidíme ty stejné dobré lokace, na který si pamatujeme. Můžeme si všimnout taky uh, vlastně předělaného kombatu, který tam byl vidět, když tam látěl tu krysu, takže to nebude tak, jak to bylo v té betě. A to je podle mě hodně důležitý, protože to bylo snad jediný, co na tom bylo takový jakoby nepříjemný. Grafika se určitě taky brutálně vylepšila. Je to v Unreal Engine 5 a vidíte, že ta fidelita všechno vypadá naprosto skvěle. Hodně důležitý, co tady taky říkají, je, že ten svět bude uh, hodně živej že ty NPCčka budou mít různý svoje denní nějaký a, jakoby úkoly a svoje věci, které si budou prostě vykonávat stejně tak zvířata, takže prej ten svět bude fungovat i bez toho hráče. No a celý by se to mělo samozřejmě dít kolem toho původního příběhu, ale mělo by tam být taky spousta nějakých nových příběhů, nastavených jako na to, aby a, prostě to bylo zajímavější, delší a byla tam nějaká samozřejmě autorská, autorská věc. Já se na to moc těším. Vypadá to prostě za mě naprosto parádně. Schválně napište, co si o tom myslíte vy. A, tuhle tu hru si 100% koupím, budu ji natáčet, budu samozřejmě o tom dělat i nějaký tutoriály a, a tak dále. Jo, nedokážu se zatím představit, jak funguje ten kombat. Vypadá to, že tam není žádný crosshair nebo něco podobného, že to je prostě fakt takový pocitový, založený na fyzice a ta fyzika, musím říct, že vypadá fakt luxusně a zároveň taky třeba ty efekty, ty krve, těch různých kouzel, uh, je to skoro až jako tady třeba, jo, jak úplně to zapálí toho týpka, jak má se úplně mu změní ta kůže prostě tomu zvířeti. To je fakt jako by mega, mega se na to těším. Gotik 1 remake by měl být taky více propracovaný crafting a nějaký jakoby leveling systém, aby pro to bylo víc pro toho hráče zajímavější progresovat dál na ty úrovně. Jsem moc aby jak to uchopili, jak to vlastně uh, bude, jestli to nebude v konfliktu s těma původníma verzema, ale myslím si, že to bude zvládnutý úplně na pohodu. Takže se na to mega těším. S vámi napište, jestli se na to těšíte vy, uh, co jste třeba hráli, co jste na té hře měli rádi, kolik jste v tom nechali hodin. Těším se na vaše komentáře. Další trailer, který nám nadělil THQ Nordic, je trailer na Titan Quest 2. Další hra, kterou jsem smažil v mládí snad úplně pořád, měl jsem i ten vlastně datadisk k tomu, který pokud se nevypletu, vyšel snad nějak hnedka současně nebo chvilku potom. A bylo to jedno z nejlepších jakoby RPG her nebo RPG her, kterou jsem kdy hrál. A vypadá to, že co se zase týká grafiky, barevné palety, tak to opravdu chytili k té původní hře. A myslím si, že ta zase vizualita třeba těch brnění a tak dosahuje kvality těch moderních RPG her. Stejně tak třeba efekty kouzel a spousta těch věcí, které souvisí s tím designem. Zatím je vidět, že to je hodně taková raná fáze toho gameplaye, že zjevně ten development bude pokračovat podle mě aspoň ještě rok nebo dva roky, protože si můžete všimnout, že tam je spousta takových jakoby nedostatků, ale i přesto to vypadá naprosto parádně. Je tam úplně nový systém uh, skillů, který máme už dokonce rozebraný na kanále. Máme ho natočený a máme k němu asi uh, jako 20-minutový video, takže se podívejte, kde vám vysvětlu přesně, jak to vlastně všechno funguje. Čeho se trošku bojím je to, že to studio, který to dělá, který to vyvíjí, se jmenuje Grim Lore a mají za sebou spíš jakoby real-time strategie, jako je Spellforce. A, takže tam mám trošku obavy, protože to pro ně může být pokus omyl v tom RPG, je to přece jenom něco trošku jiného, ale z těch prvních ukázek to vypadá, že to zatím uh, jde správným směrem, takže mi dejte schválně vědět, co si o tom myslíte vy a jestli chcete ten delší rozbor toho traileru, tak si puste moje video, který jsem o tom točil v sobotu. Typicky vám tady taky doporučuju nějakou hru a zrovna teďka jsem začal hrát MMORPG Fractured Online. Je to úplně nová hra, u který budu mít asi nějaký i samostatný videa, rozhodně i nějaký shorty, takže mrkněte. A tohle z toho MMORPG mě hodně zaujalo, protože je to v takovém stylu jakoby RPG hry. je to z vrchu, používáte tady i vlastně kouzla na stejném principu jako v RPG hře a můžete tady stavět, což je taky hodně ústý, dělat normálně je města, ve kterých můžete stavět baráky společně s kámošema nebo třeba jenom nějakou hospodu, kde můžou ostatní hráči nakupovat, dát si tam prostě nějaký jídlo nebo cokoliv. Zároveň jsou tady i PvP a PvE servery, které jsou rozdělené mezi takovýma Stargatema, takovýma mostama, mezi kterými se vlastně teleportujete. A je tady spousta nových inovativních věcí. Jo? Jakože třeba to, že když tady zabijete nějaký monstra, tak postupně, jak se o těch monstrech, jak je zabijete, tak se o nich dozvídáte více informací tady. A tím, jak se o nich dozvídáte ty informace, tak se vám otevírají spely, které ty monstra mají. Samozřejmě ty monstra mají i různé rezistence, různé Statistiky, takže i to je pro vás důležité. Ale ty spely jsou skvělý v tom, že vy se je postupně můžete vlastně naučit. A tím, jak se je naučíte, tak je můžete používat. Těch kouzel jsou tady stovky, úplně bez srandy jsou jich tady stovky. Vy si postupně je můžete prostě, jak jsem říkal, naučit, dát si je do baru a udělat si svoji vlastní klásu. Takže já třeba jsem tady zabíjel teďka nějaký pavouky, abych se naučil Blinding Venom a stříl prostě jed. Pak jsem tady zabíjel nějaký uh, čaroděje skeletální, abych se od nich naučil tady zase Poison Ability. Takže chci být takový jako Poison Assassin, takže prostě jedu tady tyhle ty monstra, abych se o nich dozvěděl co nejvíc. A můžete to udělat s každým monstrem, s každým NPC. Který je nepřátelský v této hře, klidně s Drakem. Jo? Zároveň, jak říkám, jsou tady i třeba dost zajímavé možnosti z hlediska toho PvPčka, že tam potom máte vlastně na serveru takové zóny, ve kterých když přijdete a spustíte si tady dole, že chcete být PvP, tak tam můžete fajtit. Ale jinak, když to nemáte spuštění, anebo se vyhýbáte těm zónám, tak vlastně můžete úplně v klídečku hrát PvE a nikdo vás vlastně neruší, nikdo vás nemůže nějakým způsobem napadat nebo něco podobného. Takže i v tomhle tom hledičku je to Zajímavý i pro ty PvE hráče. Jinak jsou tady samozřejmě veškeré různé aktivity, které byste čekali. Jo? Zabíjení monster, dungeony, všechny tyhle ty věci a tady v téhle hře jsou. Získáváte zkušenosti který se vám postupně, teďka zase musím přijít na to, kde se to načítá, jo, dávají tady do ranku a ty zkušenosti získáváte ze zabíjení monster, z objevování věcí, což je taky mega zajímavý, že v tom světě máte různé biomy, ve kterých rostou různé kitky, jsou na zemi různé kameny, rostou tam nějaký liány, stromy, všechny tyhle ty věci. A když poprvé vezmete nějakou tu novou věc, tak za to dostanete XP, takže ten exploration je tady rewarding v této hře. No a potom taky ještě dostáváte vlastně XP za dělání questů, které jsou tady samozřejmě taky. Teďka samozřejmě nevím v jakém tlačítku, tady pod Elkem A ty questy jsou za mě úplně jakoby cool udělaný, že třeba tady máte vždycky rozepsaný přesně to, co máte dělat a nejste vůbec ztracený. Takže i když je to relativně hodně robustní hra, tak úplně v pohodičce se tady ke všemu proklikáte a zároveň jsou tady většinou ty věci vypsané textově, což je trošku old school, ale normálně jsem tady kraftil nějakou dýku, teď už nevím, kde přesně to bylo. Jo, tady. A tady je prostě napsaný. Jo, malý kameny najdeš na zemi, provazy vykraftíš z kitek, Jo, a prostě teďka, když se člověk dostane do toho krafťáku, tak si tady může i třeba jakoby proklikávat ty jednotlivé recepty. Takže se v tom jakoby velice dobře orientuje a za mě ta hra zatím hodně zajímavá. Je to hodně založený na gildy, není tady žádný friend step, takže musíme založit gildu. Vidíte, že tady je jenom parta, to samozřejmě se můžete hrát s kýmkoliv, koho se potkáte ve světě, tak se můžete hrát do party. Ale potom tady založíme gildu. Víte co, založíme si rovnou gildu, abychom se když tak mohli najít. Hraju na serveru Elysium, jsou tam jenom dva, takže se nemůžete splést. No a založíme gildu, která se budeme bude jmenovat Ad Victoriam. Jo, no, Ad Victoriam. Je to vlastně hláška z Falloutu, takže pokud hráte Fallouty, tak ji určitě znáte. Z vlastně z Brotherhood of Steel. No a tady dáme Ad v prostě jakoby ten tak té gildy. Takže takhle to najdete, můžete se k nám přidat a já tady normálně budu brát vaše, vaše samozřejmě ty žádanky, tak je budu akceptovat. Další věcí, kterou tady pro vás mám, já jsem o tom točil short, ale vím, že všichni je nesledujete, tak zrovna na Path of Exile probíhá staž sale, jo? takže si můžete koupit do bedny různé vlastně záložky. Když se tady na to vlastně podíváme, dáme si tady microtransactions a tady si dáme stešteby, tak jsou zlevněný zhruba o 25%. Možná, že bývají i větší slevy, ale já bych si to klidně koupil. Ono to teďka vychází docela v pořádku, když si koupíte 250 pointů, to znamená za 25 dolarů, tak bych vám doporučil si koupit currency stešteby, map steštebu, dvě prémiové a nebo jednu prémiovou a třeba bych si k tomu vzal jednu tu na ty karty, která je tadyhle, Divination stash tab. A potom bych si případně ještě vylepšil, kdyby mi zbylo 10 pointů, tady jednu obyčejnou na prémiovku. A takhle bych vám to doporučil, to je na začátek dle mě úplně nejlepší, protože máte všechny kraftící materiály srovnaný, máte všechny steštepy srovnaný a ty prémiovky vám umožní prodávat věc na internet přes jakoby trade, po a trade. A druhá věc vám, kdybyste náhodou si koupili tu Divination, tak těch karet je hodně a máte to potom tak jakoby krásně vedle sebe vlastně uspořádaný. Samozřejmě, pokud máte peněz víc, tak všechny tyhle ty zajímavé mechaniky jsou jakoby výhodný si koupit, takže třeba Blight, jo, Fragment, ultimátum, Může to být hodně dobrý, pokud se chystáte dělat nějakou tuhle tu endgame, protože v tom poješku je to hodně oddělený. Já jsem si to zatím nekupoval, ale koupil jsem si ty, který jsem vám vymenoval, to znamená tu karenci, map, ty karty a ty prémiovky a jsem mega spokojený, velice to pomohlo. Tadle ten sale by měl trvat do pondělí, takže i vy ostatní, který nejste členi tohle z toho kanálu, tak byste pořád teoreticky, doufám, měli to stihnout. Měli byste mít posledních asi dvě nebo tři hodky to nakoupit. Takže jen tak, abyste věděli. Pokud jste neviděli moje zhrnutí z nejnovějšího peče na sezonu číslo 5 do Diabla 4, tak ta vychází už 6. v 19.00. Můžete si to představovat o hodinu dřív. Bude trvat do 8. října, kdy vychází expanze a 6. sezóna. Dělal jsem o tom úplně všechny informace, ale co je tady důležitý, tak jsem teďka ještě vydával taky video, který má být tuším v neděli nebo, v, nebo, tak nějak, bude prostě určitě dostupný pro už teďka, ve kterém jsem popsal všechny vlastně uniky, které přijdou do hry, všechny ty nové, protože Blizzard, když dělal tu prezentaci, tak tam uvedl špatný údaj, co se týká právě jakoby uniků a jejich různých přepočtů a tak dále. Já už jsem vycházel z těch nových informací, ale pár z vás mi tam psalo, že tam vlastně říkám špatné informace, což není pravda. Blizzard se opravil a teďka už vlastně vydal ty správné informace, které jsou vlastně tady natočený, takže i u mě najdete ty správné už informace. Většina těchto těch nových uniků byla rebalancovaná a stejně tak se to týkalo i některých těch novinek, co se týká jako nějakých obecných změn a ty jsou uměna mě na videu taky správně řečený, takže si když tak můžete pustit obě dvě ty videa, měly by tam být všechny ty věci správně řečený. I co se týká vlastně zdvihnutí uh, nových XPček z Monster, který jsou až o 30 levelů vyšší než vy. Není to do nekonečna, Blizzard se opravil, tak jenom abyste věděli tyhle ty informace. Uh, no a co se týká nové sezóny, já zatím nejsem úplně uchvácený, budu jí hrát, budu jí streamovat 6. v těch 19.00 zhruba, vyzkoušíme to, vychází to na úterko, není to úplně ideální, nemyslím si, že teďka v té chvíli, kdy uh, prostě hodně má to pré, to páto of protože se tam hodně povedla ta nová liga, tak tomu budu věnovat nějakou extra pozornost, tuhle tu sezónu je to pro mě jen taková výplňovka a byl jsem hodně negativní v těch minulých videích, protože mi to přijde, že čtvrtá sezóna měla být něco jako znovu zrození lootů. Měli to všechno nastavit, měli to všechno konečně předělat, mělo to být super. Najednou přijde pátá sezóna oni to všechno v podstatě vymažou a všechny itemy zase předělají. U všech itemů úplně vyměnějí všechny afixy, všude ty affixy ještě zdvihnou o 500%. Jo, přijde mi to takový jako fádní update, jenom aby jsme si dva měsíce dávali měrde, miliardy damage a potom to zase smazali tou expanzí. Takže za mě nejsem pojem moc spokojený, ale zbytek máte když tak v tom videu. Jo, ale hrát se bude, bude se natáčet, bude se nebojte se, to, že bych nesnášel Diablo 4, anebo že je to jenom prostě teďka v tuhletu chvíli. Tenhle ten update se mi prostě nelíbí. Máme tady taky nějaké informace ohledně Last Epoku, do něj teďka vyšel update 1.1.4. Tenhle ten update bude v podstatě jenom balancovat dvě kouzla, a to je Witchfire a Earthquake. Nepřijde mi to úplně důležitý vás o tom informovat, každopádně obě dvě tyhle ty kouzla mají zhruba jednou tolik damage, než měly předtím, a zároveň u nich byly nějaký špatné popisky, co se týkalo nějakých přepočtů a tak podobně, takže teď už se to správně zobrazuje třeba u toho Earthquake u a tak dále. Poslední věcí a posledním takovým doporučením, teďka se vlastně bude spouštět zanedlouho nová sezóna do Dwarven Realms, další hra, kterou jsem vám tady občas doporučoval, protože to je to taková oddychovka za 10 doláčů, která má právě prvky RPG her, je tam největší počet monster ze všech RPG her, je to taková kombinace vlastně ze třetí osoby, samozřejmě ta grafika a tak podobně není ani zdaleka na úrovni nějakých RPG her, který tady běžně hrajem, ale je to vlastně dobrá jako chujovinka, když to řeknu takhle, na zabavení na 10 minut. Můžete to nové hrát hlavně na Steam Decku, takže má to i podporu pro ovladače, pro všechny tyhle ty věci. A vidíte, můžete si všimnout, že udělali vlastně remake grafiky, ta je teďka taková zajímavější, předělali úplně skoro všechny kouzla, jsou rebalancované, některé mají lepší efekty, vizuály a tak podobně. Zároveň udělali i třeba vizuál toho UI zajímavější, jsou tam nový progression systémy a, a tak dále. Tohle je poslední sezóna před vydáním hry do oficiálního releaseu, takže možná by bylo fajn si to vyzkoušet předtím, než třeba hra vyjde, a než třeba to půjde nějak jakoby do ofiku, jestli se to někdy potom budete jako hrotit, jsou tam samozřejmě leaderboardy a všechny tyhle ty věci, takže můžete soupeřit s ostatníma, jak se dostanete daleko. Mohli jste si všimnout, že taky předělali tu úvodní zónu, nový všechny jakoby krafťáky a všechno možného, takže minimálně v tomto ohledu to právě zajímavé. Přátelé, rozloučíme se tady s krásnýma scénama na Gothic jedničku remake. Uh, mega se na to těším, takže se na to už dívám asi po osmí na ten trailer. Dejte mi s vámi vědět do komentářů, na co se těšíte vy nejvíc. Můžete se těšit na další Big News určitě, protože tam bude zase víc informací z těch RPG her. Teďka to bylo trošku suší, protože spíš hrajou ten pát v Exile. Hodně se to zase učím, protože nejsem v tom žádný profík a tudíž chystáme nějaký videa. Snad se na to těšíte. Určitě můžete mrknout i na naše shortíky a tak dále. Nahodit tady like, komentář, odběr určitě, to je velice důležitý, sdílet to třeba kamarádům, podívat se i na naše členství, kde máte různé výhody. Teďka jsme zrovna měli dvě soutěže o Last Epoch Leech, potom jsme měli soutěž o a nějaký produkty od X-Zone, což je náš sponzor, takže mrkněte i na odkaz v popisku a taky podívejte na našeho druhého sponzora, což je TS Bohemia. Máte tam odkazy, přes který můžete nakoupit, podpořit kanál, takže určitě skvělá věc. Mějte se hezky, Přeju vám krásný víkend, užijte si hry a dejte mi vědět, na co jste se tady v dnešním videu nejvíc dívali rádi. Tak <laughs> mějte se, Čekko!